Dal jsem si skateový boty. Jo, vole. Skater na úterně. Reprezent. Yo, what's good, guns on the block now, everyone shoot. OK, takže skaters, půl hodiny, je to vaše. Ty jaká dneska přišel s krásnou bambulí a toto. Tady děláš promo, jo. Potřebuji to vyzkoušet. A já jsem se projel tady a tam to nezvládnu určitě. Jsi takový senior, vítečka, vole. Já jsem jak jsem vysloužil skejťák retired. Říkám, že Lam vypadá, kdyby přijel ve čtvrtu, kámo. Čus. Jak to jakoby každý máte, jakoby nějakou kameru. V pohodě, ale mohlo by být líp, ale může být i hůř. Pivo, díky. Už mě chce zabít, víš? Ty vole, polejváš kytky rovnou, jo? To je dort. Honzo, pokud jsem správně počítal, čeká tě 10 schodů. Skákal jsem 10 schodů, předpokládám. Skákal jsem 10 schodů, ale... Mě zajímají ty zděky, jsou obrovské, jestli jsem nedělal takových zděk jako na záborech. Myslím, že nemoderuješ ty dneska? Nevím. Mohl bych, kdybych chtěl. Já tě vidím, vy tady na to tak dohlížíte. To je jenom ve dvou, jo. Papi jel mimo Prahu, z nějakého důvodu. David to upgradeoval, ty vole. Překvapil a udělal dokonce lufle. Lufle. Už víme, lufle to jsou. Ne luvafle, lufle. Ke kameramanovi? Ty vole, ať máš co jíst, vole. A prostě barvička musí být. Wafle pomáhá na skákání schodů. Ne, kámo, má to nějakou divnou příku. Co to je? Banálka, protein, bočky. Ale je to prostě moc zdravý jenom. Je to moc zdravý. Já mám rád ty prasácky. Ale je to dobrý. Já počkám, až to kluci odjezdí, ať se necítějí v blbě, vole. Kačete asi tak 4 metry za to. Slávy, co kde? Život je boj. Čau. Čau. Ahoj. Čau prcku. Čauko. Počkej, to bylo na koho? To ne, na mě. Elektronický můžem, ne? Akina. To jsme dávali misku, no. Ale Akina, no. Ale elektronky můžou, ne? Ježiš, já už... Ty vole, takže ty jsi tady porušil pravidla? Já už jsem tady tak 10 vykouřil. No. Ale co mu dáš za pokutu? Já nic, to dá supervizor. Ale to je Marcello, to je jeden z mých kamarádů. No. A on prostě říkal, že se nechtěl dolů, víš co, se vychcat. Tak měl pásku, ale on tady neměl pásku, no, jo, to je další věc. Jo. Tak šel jakoby šel přes zábradlí, že se vychčije, ale nevěděl, že je to plechový, že jo. Takže propad prej jsou střechou. A prostě tam přetrhal nějaký jako drát internetový, nebo něco takovýho. V typickém prostředí. Kámo, válka na Lucerně. Válka na Lucerně. Co ti hraje? Nic. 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 Já jsem zvyklý vždycky hrát s hudbou, ale když je tady hodně lidí, já nemůžu mít. No jasně, no, potřebuješ to slyšet. Jako jo, ale nehraje mi nic. Mazec, hlídám to tady, aby se nikomu nic nestalo, dávám na ně pozor. Jaký je Radekis? Radekis, no asi se mu něco stalo, protože přestal jezdit po nějakém triku, kde se rozbil, ale už hraje nahoře. Kultu, takže v pohodě asi. A ďauj makare! Goddamn little bitch! Fucking boy! Dami a b***!
Kiko zdár. Ne, Kiko je ty, ne? Kam já bych umřel po prvním pokusu. Jdem tour. Kámo, zastavíme se na některých zastávkách, ale celý už to nedám. Ne. Ale to, tomu říkal, že pojede co? To máš rád celý, tak to je jasný, to je starý jako alkoholik, kámo. Ten jakmile má šanci se napít chlastu a ještě s váma, tak je tam vždycky. To je jasný. Extrémně, on byl extrémně nešťastný, že už to skončilo a že musí přestat. Vyhrál strašnou dne. Víš, jako, že si dáš hroznou. Já jsem to neviděl. Tyhle. Já jsem skočil na bednu, ale neskočil. Takže jsem skočil a pak jsem dopadl až na zem. Příště no. Já jsem říkal jednu věc, že příště Max musí udělat rail. Jakoby rail, že jo? Odbourat ty zítky úplně pryč a udělat jenom jeden rail takhle. Kulatej rail dolů. David je takový skromný, že si přeje jenom odbourat zdi a postavit. Já jsem skromný. Takový skromně. Gratuluji. Děkuju, kámo. Děkuju. Taky gratuluji. Ahoj. Ahoj. Nazdar. Mám tě rád. Taky, vyřídím Forgenovi. Jo, vyřídím. Pojďte. Rád. Rád. Takže jsi se nechal bojevat od 11. roku. Tak to cením. Ježiště! Zdar, hoši. Díky za Hero, 1600 lidí. Já potřebuji brzdu. Ahoj, Karek. Dobrý, mám. Já ček to bude postupně. Jeden log vodky a tři logy piva. To byl lík, ne? A už je červený. To nebyla vodka, to byl lík. Stěžuješ si? Fakt. Už nechci. Jo, ukáž obě. Jo, tak jo. Tady je, ne? Jo, tak můžem to ukázat také. Ukaž to. Jakoby nestačilo, že to uvidí hodně lidí. Goals! Ale víš, kam by se podepsal Berit? Prohrála sásku, jakoby já jsem právě říkal, že to mám dát ano. Hulkovým nebo normální podpis, a pak jsem si říkal, že jakoby Hulkovým to půjde přečíst na dálku. Ano, prohrála jsem sásku. Já bych to obtáhl od nějakého tatera. Chci vybrat 5 milionů. To ne. Ale mi Dan B taky docela obtáhl. Predátor v přirozeném prostředí. Tak pojď za drinky, když ne. To nějak jde, kámo. Je to prostě alfa samec, prostě. Tohle stál 220, kámo. Ne! I to se stává. Nazdar. Já jsem ze Slovenska. To? Nezníš teda úplně. Nezním, ale jsem. Kecáš. Příjmení. To nemůžu říct sem. A tak tady jste nejsou ze Slovenska, ty to nemůžou říct. Ty většinou to řeknou hrdě. Jo, jako... Kevin byl z Martina. Kevin by řekl... Simonides! Můžeme říct, proč tady vám hraje za nároďák. Hade jako Lavaru postavičky. Žlutou. To je čistě náhoda. Čemu mi tady prostě chybí hrát? Čemu tady prostě hrát? Jo, já bych hrál, ale mi tady chybí prostě. Rahma zdrhnul, Rahma zdrhnul prostě. Dané! No počkej, Dané! Já jsem nechal vyniknout na kameru. No. Chybí nám i golman, dobré. Hej! Pojď se, co děláš? Já nechci tady. No taky tak. Co tam děláš, jdu. No. To bysme ti ho poručili. Jdeme tak. What's up? To je jak dosti těžší, než jsem čekal. Tap-tapu. Jdeme do tap-tapu. Kam? Tap-tap, jakože tap. Tap. Já jdu kamkoliv, kam jdete vy, jako. On má volno, víš co, volno doma. Já mám dneska volno. It's kind of magic. Budu v bazénu. Nazdár!
Tady je prej, že máme příští rok před Cerem Tour do Ústí, no. Prej, ať rozbijeme Ústí, já jsem říkal, že Ústí možná rozbije nás než mě, jo. Koukněte, vole. David Lu vyměnil koloběžku za skate. Teda, na obráce, skate za koloběžku. Natoč ho, stojí na koloběžce, natoč ho. Zdravím Kristiana Albrechta, přijdu brzo na lekci. Musíš jako už mít nějaký alkohol v sobě, abys jít, mohl jít k nám. Budeme hrát na uliči z Power, až budeme u vás? Jo, podle mě bychom měli mít. Teď můžu existovat. Nice. Můžeme pokračovat. Ta holka má prosekový. Za 80, kámo. Ne, já mám to ani nežím. Co vole. Jeláme. Mimo. Kam to jdem? Jdem za Zbindou určitě, jo. Ne. Nekecáš nám. Ne, kecám, jdem se podívat na hlavu France Kafky. A tady jezdila ta formule, viď. Cože? Tady jezdila ta formule, viď. Jo, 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 přesně tak, je to tak. Jdem se na to podívat. Co napsal France Kafka? Já si nic nespomenu. Proměnu. A to je, jak se z toho brouka, ne, z člověka stane brouk. Aha. A pak je mega nasranej. Aha. Na mega ho to sere. A my, a ví, co najdete na hejfomo.cz. Je to tak? Jakoby jestli je lepší tady ta nebo tam ta. A jaká je lepší? No je lepší tam ta, ale počkat, ale tady jsou omáčky. Aha. Co oleje jsou lepší, to ti dělí o tý normální. Takže tady jsou lepší oleje, což jakoby dělá ve výsledku. Lepší, že jo. Dělí za extra, a to extra jsou ty oleje, že jo. A hlavně ty oleje jsou jakoby for free. Já ochutnám. Od koho? Tak ochutnám od někoho, kdo přijde první. Od Lama? Ne, já už nemůžu, já už jsem tlustej dost, já už nemůžu. Taková prasárna. Já chci taky trouhelník. Oni mají jenom trouhelníky, jo? No ano, potom. Vole, proč se to nevědí? Jsi docela zápasíš, kamaráde. To já snad radši natočím holky, jak to jedí. Pizza. Ty koko. To je fakt mega dobrý, kámo. Je to I told you. To je svůj zápas. Jsem zápasí, ale... Ty vole, to slupe jak nějakou kurva, kámo. Já jenom jdu po městě, vychutnávám si svůj jeden jediný drink za celý večer a kochám se tady noč Prahou. Hele, to je neoznačená placetice. Citronáda. Jasně. Ale bylo to Smirnov vodka, neplacená reklama, vlastně Jägermeister to byl. Jo. Nejhezčí hlavu. Já jsem dlouho neviděl hezčí hlavu, teda bych pravdu. Ale nemám hezčí hlavu. Máš nejhezčí hlavu. Já nevím, proč já mám úplně nutkání se líbat. Hej, viděli jsme se tu minulý týden, byl asi mnohem víc kamarádská. Ale opatrně, jestli kousneš. Ještě žalky. Tady postupně. Jeden lok vodky a tři loky piva. To bylo příjemný, veď. Normálně neslyším. Dává krásný, jako pusíku má výbornou, že bych ji ho tam hodil. Tak čalo, piko. Lumpik, takzvaně, lumpik. Minulý víkend jsme tady furt řádili. Sup man, I'm from Poland, I've been in Prague for 4 days, I fucking love this city, drinking fucking Czech beer, everything is fucking cool, shout out to my friends in Kielce, shout out to my Kielce friends. You drink Branik. It's fucking English. No, it's not good. I don't give a fuck, beer is the beer. Shout out to my friends in Poland, Victor, I don't know, Dominika, love you all guys. Shout out, love this fucking city. Cheers. Čau. Už jdeš? Jo, jdu. Jsem si objednal taxík, než čekal, že mě přijede tak rychle. Tak čus, ty vole. Čau. Přijel rychle, než jsem sám čekal. A jdeš do toho tap, nebo jak? Ne, domů. Dobrý den, dnes. Zdar. Nazdar. Ledárny Braník, jdeme na krst Kelina. Ty také tady... točíš, vole, tady je můj kamera. Takhle se pohledá. No jo, no, malýho čertíka. Čistá vodka.
nevím, dnes já to mám piči, já si ji zazpívám tu sám tu. Ale já když ti pak vrátím za kelímky, tak ti můžu ještě pivo, jo? Dám ti do jednorázovýho. Říkej, poznejte a pak je prcejte. Radost. FX. After party. Cesta byla dobrá. Pusuje nám tam Central C, Doja. I can be homophobic. My bitch is gay. To je nejzvolejší single na světě, kámo. Diu a Davo. A tak ještě tobě, pičo. Crystalline, you know what I'm saying. Nejlepší, yes. Na pičky. Upřímně, ten kotel na konci, na tu Hanu Montánu, Jakub je, samozřejmě je to absolutní katastrofa, ale zároveň to šlo ještě srdíčko, zadíčko, všechno.